Zdravím všechny, dneska budeme hrát Mortal Mystery. Co? Já nemůžu nic. Aha, robot. Já vím, kdo to je. Ach, já umřel. Tak, to první kolo nedopadlo moc dobře. Jako, ale to je jedno. Já jdu tančit. It's raining tacos. One out of the sky, tacos. No need to ask why, just open your eyes. No, už mě to nebaví. Tak, já tady mezi tím vyšplhám na moje oblíbené místo. Prosím, aspoň. Zase! Ale tak už dost. Já se modlím, aby mě nezabil nikdo. Já tady budu schovaný. Já budu spektejtit. Aha, já nemůžu. 9 hráčů tu je. Že bych přežil? Teďka máte výhled na mě i na to. Ale ne. I na okolí. A někdo umř. Ale ne. Kurdia. Sakra, zase někdo umřel. Já vám tady dám střih. Teď někdo zabil Borku. Vidíte tu ruku u skanku? Tak. Já doufám, že mě ten impostor nenačapá. Tam je šerif. Já bych to vzal. Jak jsem jí měl vidět? To byla Kempina posaná. Ale byl jsem poslední, takže se to počítá, jakože jsem vyhrál. Takže víte, co to znamená? Že jdu zase tančit. Dobrý, už není sranda. Já jdu zase na moje oblíbené místo. Ale spadnul jsem. Tak. A teď jsem tady. Chtěl ještě zatancovat. Když se mi někdo nebude... Nejradši bych si to...
Já nevím. To je spíň. No tak. Pomstila mě, dobrá holka. Yes, máš dobrý srdce, pomstila jsi mě. Yes. Huchacha. To je hero, přesně tak hero. A tohle je murder. Nusný. A nej. Jedu zpátky na svoje oblíbené město. Ahaha. Haha. Tohle jsme čekali, co? Proč mám vždycky takovou smůlu? No, doufám, že si budou myslet, že to je prostě jen, nevím, pochcený salát na stole. No, prostě. Oh yeah! Yes, šerif Amorta byl špatný, takže zásadě raději vymyslel obyčejný Big Boy. Big Boy, yes. Big Boy. Iha. Tak. Jsem si usíral. It's rainy tacos. Wanna raise the sky? Tacos. Melody task light. Just up in your eye. Close your eyes. What? Oh, yes! Oh, yes! No tak teď si to vychutnáme. Já budu lepší, budu afkovat. Yes! Zabil jsem šerifa! Oh yeah! Ne! Ale bylo to dobrý. Ach jo. První murder. Jo, to je tahle, co mě minule zachránila. A lidi, dámy, já se tady popovídám se Sajcem, jsem to na PC. Nechápu, tady ani hovno a Saroboxy se nic jako kupo. A nechci. To
vypadalo divně. Co budu? No tak. Bum. Konec světa. Yes, já mám teďka tu koupku. Lidi, koukejte na mojí schovku. Act of S. To je tahle. To je tady ta. Ona má totiž ten oheň. Act of M v Iči. Ne. Oh yeah. That dance. A lidi, jako skončilo tohle kolo, tak skončí i tohle video. Takže, jdu ještě tančit a u dalšího videa, čau.